1, teď! Pokryju to, pojď za mnou. Přijel. To si dá sprdě. Je někde medic? Bang. No jasný. Tady to ven. OK. OK, tak ne. Jdem. Běž. Dostal! Jau! Brácho, hej! Hej! To nepřiznám. Doslova dostal do helmy a střílel, vole, takhle nasrat jdem. Čistý zatím. OK. Nezavidím. Jo. Dobře. Co je bohu? Jo. Máte medika? Potřebuju medika. Ty vole, drhně. Au, pičo. Zmrdí. Já bych potřeba projít, jo? Děláš se prdel? Já jdu asi. Au, jau. To já mám trní v prstech. Vstažení ready? Jo. Modrý velitel řídícímu, modrá je ready.
Hlídat modrou vlajku. Pojď tam do lesa. Vylestají na kopec a hlídej vlajku. Takhle tam kempy a v době, kdy nikdo... Rozuměl jsem, modrá je ready a červená jak? Taky to tak vidím, že se někde zakempuje, no. Vlajku, no, protože nemůžeme A červenou, jak jsi na to? Bez toho mám katí kopy taky. Dal se na to, jsou tady i ty 3 malý vlajky. Nejsou malý vlajky, jenom jedna. OK. Jdem? Nem. Řídící, tady červená, jsme ready, přijem. No brácho, vole, máš malík, vole, už jsem dávno spustil hru, přešel sirénu a vysílačku taky neslyšíš. No, neslyšeli jsme tak samo. Oni ještě nehrajou, jdem. Modrý velitel červenému veliteli. Haha. Jo. A jo, už je vidím. OK, stavuju se. Nechceme jít pro tu vlajku? Tam se nedostaneme. Zůstaňte tady. No? Přebíhá do těch rigolů. Můžem. Jeden po druhém, jo? Čekej. Můžeš. Za tím kopcem zprava, no. Další. Já ještě nahoře. Počkej. Ty ho dal! LOL! Ty pičo! Fuj. Pustil jsem z jiného směru. A, tak ne. Přebím. Sklup mu hlavu, tomu na kopci. Sklup mu hlavu. Ale rychle. Jo, pěkně. Ne, on furt přijde zpátky, vole. Jo, pěkně. Pač, máme tady jednoho blízka po levý. Dobrý, mám ho. Kam se dá posunout dál? To prdel. Teď už k tomu kopci. Oši! Před náma. Před náma. Už to vidím. Zkusil bych se posunout, tady jsme dost na piču. On nás pokryje. Jo, tady tu. Pár jsme jich tam vykotili. Jo, zkuste to. No vole, teďka sedím, no tak musíme jít po kusech, vole. Jenom to! Kryj to, jo? Přebíhaj! Kryj vpravo, dobře? Počkej, já to za ním. Já zkusím přeběhnout až... No, takhle no. Medika nemáme, asi běž rovnou. A řekni mu, ať přijde, když to. Jo, no, když ho potkáš. Co si dělej. No, musíme zkusit doběhnout až k tomu. Ty zkus střílet plus minus tím směrem, odkud to jde, jo? Okay. A my to zkusíme posunout až přímo k tomu kopečku, jo? Okay. OK. 3, 2, 1, teď.
Pojď rychle. To nevadí, nebijou nás. Nice. Pojď, poběžíš se mnou a budeš krýt tu pravou stranu zatím a ve vlajku, jo? Už. OK, Konec! Přebojím, teďka přebojím. Můžu, ale bacha napravo, jo? Pojďte. 5 minutes later. Kdybych tohle narašoval a na full auto. Modrý velitel červenému veliteli. Pošli nám prosím tě do jungle nějakou zábavu. Tady na férovko nikdo není. Řekni, že tady už nějakou dobu čekáme, že jsme stáhli. Červený velmi pošlu. Ale ještě nemám teďka na té pravé straně u fotovoltaik. Ale pošlu vám tam něco. Děkuju. Trošičku jiný vole váleční dějiny. Modrých já velitel, já řídící a velitel modrých ztratil si 3 hráče, jo, přichází k červené. Velitel modrých rozumí. Roger that. Jo, červený rozumí. Tak jdeme něco dělat? Ty piče, to bude zase video, vole. Seděli jsme půl hodiny, vole, na bedně. Ukaž? To tam teďka za grupu teď zalezli. What the fuck? Takže komplet celý tým. A tamhle to neživé, jo? Asi jo? OK. Počkej. A tam... Můžu? Já, mrtvej. A oni furt umírají, oni prostě pořád umírají.